Ahoj, Georgi. Továrně. Máš pěknou loďku. To jsem ukradl. Určitě jsi hodnej kluk. Máš hodně kamarádů. Všichni se na mě vyjebali, chlapče. A kde je tvůj bratr? To já mám bratra? Určitě bych ho rozveselil. A jaké to nemá? More? Berosuke prošeru. Já jsem Pennywise, tančící klaun. Nedal jsi se nějaké fety? Jak budeš tancovat to, co robíš vlastně v kanáli? Pennywise? Pírkuješ si Georgi? kokota na chlapců. Odnesla mě sem bouška i celý cirkus. No. I celý cirkus. Georgi, čuješ ho? Slyšíš ho? Co ti trpí? Cítíš tu vůni buráku? Cukrové vaty? Hot dogu? A Tvojich vajc. Smrťá ti strašně vajce. popcornu, ano, ten mám taky rád. Já ne, čes mi ho zdusil.